Hej, posílejte ružičky, já vám pošlu jednu na rypák a pojedu do Píšťaly, jako víš co. Ty vole, nebudeš se točit, ty vole, ty musíš jeden, ty vole. Ne, já ti říkám, ty vole, pojdeš do prd, ty vole. A co jako s vampírákem, ty vole, tady s nějakým berou nějakým skuru, ty vole. Vše do píči do 14 vteřinách, ty vole. A co jako, že nic neudělal, protože nic nestih, ty buzíku jeden. Uvidíme, uvidíme, vole. Vyzvím moji příjmu. Vyzvím moji příjmu! Hoši, ten kameraman ví prostě, co má dělat. Ten kameraman, kámo, hned bych mu dal prostě praise the prize. Dobrý večer, dámy a pánové. Kaluba! Já bych chtěl říct... Namotivoval mě, hrozně. Abych to teda zrychlila. Vážení občané České republiky, všichni, kdo mě vidíte, žádám vás všechny. Udělejte si na mě pouhé 3 minuty vašeho času, klidně. Ty vole! Musím podotknout, že k vám nemluvím ani jako prezident, ani jako politik. Nýbrž jako řadový občan české příslušnosti. A předem se omlouvám, že nebudu až zas tak stručný. Ale jak jistě všichni víte, nepatřím mezi sportovní nadšence. A bohužel osud to tak chtěl, dostal jsem úděl zpívat, bavit lidi, a to ve světě a všude. Přeji si, aby ti z vás, co mě máte rádi, mě podpořili od čtvrtka 14. září až do 24. listopadu svými hlasy v českém Slavíkovi. Samozřejmě i vaši přátelé, kterým tuto informaci můžete sdělit. Každého hlasu si budu nesmírně vážit, tak jako si vážím každého z vás. Bez rozdílu vaší osoby, povahy, vyznání, rasy, etnika nebo sexuální orientace. Kdokoliv a kdykoliv budete chtít, můžete si přijít pro fotku, pro podpis, ale třeba jenom pro radu. Chci vám být na blízku. Pro radu. Dípek si sere za to peníze. Z vás bez rozdílu. V dnešní době, která je... A ty, který bučíte, vy si skvělený. Samozřejmě Matouš vám moc děkuje, určitě věří, že ho podpoříte na jeho cestě českým Slavíkem, jehož hlasování se spouští na jeho webu českyslavík.cz 14. září a jehož finále gala večer odvysílá televize Nova někdy na konci listopadu, to si najdete na stránkách, ale Matouš tam bude nominovaný a můžete pro něj hlasovat a umožnit mu splnit si jeho sen. Čili přichází si... napravit chuť a je to Radim Roky Volá! Joj! Jo, to je ten, jak, kámo, já vím, který to je. To je ten, jak to, jak úplně přestal fightit, vím, který to je. Naopak nováček, nová tvář v rámci Clash of the Stars. Velký showman, troufám si říct. A je to Tomáš Podhorný! Clash of the Stars už jsme měli pár lidí a pár králů, nebo lidí, co si říkali král. Král Berouna. Tentokrát tu máme nového vládce, krále TikToku. A jmenuje se Král Pablo! Toho znám. Kámo, no tak to si děláš kámo. Myslím, jo, že král, soupeř, on si sedl vedle něj. Král se neříká, ale možná jo, dosavadního krále jo. Sesadí a je jim Patrick Corleone! Skvělý komik, influencer, sportovec, boxer, MMA zápasník a jsem je to já. Berginho! A je to rapper a zápasník Riad! Yes. Účastnice minulého Clash of the Stars, ta jedna z dvojic, která prohrála, kontroverzní influencerka, účastnice plno reality show a je to Satnady! Jo, to je jasný, že viděl, ale... Anime jed... baru PlayStation Princess! Co ti je, kočko holka? Začneme teda u PlayStation Princess u tebe. Let's go! Ty jsi novou tváří, představ se divákům. Kdo jsi, čemu se třeba věnuješ a proč jsi přijala výzvu do Clash of Stars? Čau, to jsem já! Tak, zdravím, já jsem PlayStation Princess, jsem rapérka, majitelka anime klubu a dělám i podcast s Mínou, Nevylitej čaj. Podcast s Mínou. Vyzvala jsem se tady, protože se nemáme už dlouho rádi, dokonce mi naběhla do mýho klubu a tam jsme se docela pofajtili. Jo, jsem viděl, oni se mají fajtit v klubu někde. Krátké video z té roztržky u tebe v klubu jsme viděli.
Mělo to nějaké další pokračování? Právě jste se hodně tehdy? Ale jenom jsme ji nechali vyhodit z našeho klubu a jinak jako internetový, no. Takže se vidíme poprvé takhle face to face od té doby. Mě by zajímalo, jestli to teda máme brát jako de facto odvetu, jestli tam byl nějaký vítěz, té první šarváce, nebo úplně ne. Tam naběhlo hrozně moc lidí a nenechali nás jakoby se poprat, takže tohle to je prostě potom a je tam hodně emocí, z mé strany minimálně. Satnady, okay, takový zápasy máme rádi, kámo, ve kterých jsou emoce. Já jsem naprosto unavená z těch keců, Borka chce fame. A vůbec to nebylo tak, jak jsi říkala, vystartovala si po mně, mlela si sračky, mleš o mě sračky pořád. Pomlouváš mě, šíříš o mě lži jenom kvůli tomu, že chceš fame. To je pravda. Samozřejmě, jak jinak. A mám od tebe zprávu na Instagramu pár měsíců před fightem, ať se stavím, zpromuju ti třeba bar. Pak najednou jsi řekla, že prostě, když jsem ti neodpověděla, tak prostě why not to udělat tady tou cestou, takže jestli chceš fame, já chci prachy, já mám ráda prachy, takže se tady ráda tady to zúčastním. Jo, money gang! Ty jsi ten fame taky chtěla, ne? Proto jsi šla do těch reality show a doproč se na ty krávo. Co zlato? Taky moje bude, uvidíš. Co je sračky? Vypadá to, zase že... Zase děláte chlapi, velký chlapi jste. Jsi hroznej businessman. Podle reakce diváků asi nepříliš oblíbený král, ale králi to může být jedno. Pablo, představ se nám ty. Odkud jsi, čeho jsi král a jak ses te korunil? Čeho jsi dostal? Král, povídej. Tak pro moje lidi určitě, i pro vás, pro sračky, jsem ze Sokolova. Asi mě všichni znají, hodně lidí mě znají. Chci vám říct jednu věc. To, co jste viděli poprvé v tom zápase, tak se teď máte na co těšit, já vám ty držky zavřu všem, OK? No, teď můžete řvát, co je, už nikdo neřvete? Ty jsi teď zmínil nějaký zápas, o co šlo, pověs o tom něco víc? Měl jsem jeden zápas, vlastně jsem si takhle domluvil něco, nějak mi to nevyšlo, vykašlal jsem se na to, netrénoval jsem. Dostal jsem druhou šanci, kterou určitě teď nepromarním. A dám do toho všechno. Mám dobrýho trenéra a jdu do toho. A co říkáš na svého soupeře, Patrika Corleona? No prostě, já si myslím, že by se v Clash of the Stars... Nazvat, no, jestli, ne, radši, jestli ne, ženou, vlastně nebo je nějakým super. Frajírkem namachrovaným, který chce sledovanost a který chce, aby celý národ viděl jeho Mercedesa a já nevím, co všechno. Mercedes! Já nevím, co k němu říct, to je sračka další, obyčejná, která se chce zviditelnit. A vy se dneska vidíte poprvý, nebo už se nějak znáte delší ne, dobu? Vidíme se po druhý, já už ho znám, už víme, kdo to je. To. Patriku, já asi aniž bych ti kladl jakoukoliv otázku, tak tě nechám reagovat, protože tě vzkazů na tvou osobu tady bylo dost. Já vás všechny zdravím, čaute, ahojte, ahoj, super atmosféra tady v duplexu, čau! Takže prosím, v první řadě, lidi, asi všichni víte, jsou co to v překladu znamená romský kár. Víte, co je kár? Chasmulokulo kár. Hej, ty idiote, ty nejsi král Pablo, ty jsi kár Pablo, jo. Chápeš? Jo, to je pravda. Hej, v první řadě si uvědom, že jsi kár Pablo, ne král Pablo. To je to první, co bych ti k tomu chtěl říct. Ani si nejdřív toho čuráka, držky, když a mluví. Za druhý, to, že tady meleš ten tvůj první zápas a že trénuješ, trénovat můžeš, jak chceš. Vytáhni si toho kára z držky, vole! Co to máš za kostým? Dneska je Mikuláš a čert? Já nevím, je? Hej, brácho, co je dneska? Dneska není, ty vole, 5. prosince, co děláš? Poslouchej. Nestraš ty děcka, ty je strašíš těma vousama. Co vypadáš jak Arab. Ale vždyť, hej, vždyť ty si... To strašíš dneska děcka kostým. Vždyť ty hraješ na Pabla, když chodíš k Barbrovi, tak si říkáš... Víčo, já chodím k Barbrovi 10 let? Jo, a co tam říkáš, co stráče, co tam říkáš? Hoďte mi to na Pabla. Hoďte mi to na Pabla. Jasně. No. Takže tady toho idiota asi všichni znáte, on má prostě jenom plnou to keců, ale já mu já miluju, kámo, když se hrtějí prostě Romové. Těším se strašně moc na to. Co vám k tomu víc mám říct? Děkuju všem za podporu, jste skvělí, cítím z vás to pozitivum směrem ke mně. Děkuju moc, ať jste tady, ty vole, Češi, Vietnamci, Gádže, Romáci, díky moc, jedeme ho rozbít! Tohle to je další zápas podle pravidel MMA. Kámo, hodně oblíbený. Náš poslední zápas, ke kterému jsme se ještě v rámci této skupiny nedostali mezi Tomášem Podhorným a Radimem Volákem, bude podle pravidel thaiboxu, avšak v malých MMA profi rukavicích. Tome, ty jsi nováčkem v řadách Clash of the Stars, my už se ale známe nějakou dobu, přesto se divákům možná trošku představ, kolik ti je třeba let, od pocházíš a co děláš? Takže zdravím celý duplex tady.
A v zajetí tady všech těch... Dobrý, lepší. V zajetí tady všech influencerů, tiktokerů, králů jsem asi nikdo. Nicméně mě někdo tady z Clashe zavolal, jsem musel přijít. Okay. Že je na čase to vyřešit. Ten váš vztah s Radimem je osobní, on si o ten zápas s tebou vyloženě řekl. Proběhla lavina vlastně storíček, výzev, vzkazů na Instagramu. Potom jsme si začali volat napřímo, ten zápas je dohodnutý, je podepsaný, bude. Řekni divákům, jaké je zákulisí a co vás vedlo k tomu si to rozdat nakonec v kleci. Hele, kamarád, ty podle mě hrozně zhulenej. Vstal jsem a ráno mi začal plikat direkt. Nebo to přijde jenom mě. Na direktu mi lidi začali přeposílat na Instagramu výzvu, kterou tam ten pán směřoval Vaškovi Mikuláškovi, Lakimu Royalovi, potom ke mně. S tím, že samozřejmě věděl, že Vašek ten zápas přímo nemůže jako zápasník OKTAGONu. Lucky, že nastoupit asi nemůže taky. Nezbylo na mě, než to vyřešit. Jestli to je to osobní pro něj, pro mě to osobní není. Pro mě ten člověk zůstane, ať ten zápas dopadne jakkoliv. Klasika. A kdyby to bylo tak osobní, mohl to vyřešit bez tady, bez Clashe. K tomu se neodhodlal, kamaráde, takže... Z toho důvodu, že prostě dlouho jsem plno věcí přehlížel, jak prostě si mě tady prostě kluci z Orlové furt berou do huby a už toho mám prostě dost. A minulý rok jsem prožil celkem jako dost nádherný, ale Silvestr mi něco zkazilo a já jsem se po půl roce až dozvěděl, co mi ten Silvestr zkazil. A po půl roce někoho nahanět a jakože a bylo to tak nebo tak, ne prostě... Stačilo mi dotknout se jeho ega a mám zápas. No, what the fuck? A kde to teda jako konkrétně začalo? Já vůbec nechápu, o co jde. Nevím jako kde to původně začalo, ale prostě stačí mi, že má potřebu furt opírat se do tříletého prostě mého starého období, jakože hodně špatného období. A furt si z toho dělat srandu mi prostě nepřijde úplně jakože OK. Tak prostě... Kamu, ale on je pěkný čem jak se směje, kamu. Zápas bylo, že provokativní je... Je to pro tebe osobní, stejně jako třeba pro Sadnady a tady PlayStation Princess, který si už na svoji adresu vyjádřili spoustu nenávistných vzkazů. Naproti tomu, třeba když jsi měl vlastně úvodní zápas tady v organizaci Clash of the Stars před rokem. Hej, taky si myslím o Knadeku, taky si myslím. By the way, máš Prime Suba, tak víš, co musíš udělat, brácho, víš co? S Jirkou nějak asi neznali, ani jste proti sobě nic neměli. Ano, tam jsem to bral čistě sportovně, proto jsem prostě vnímal kluka, který mladýho kluka, který sportuje, podniká a prostě nechtěl jsem mu vyloženě ublížit, tak prostě během toho prvního kola, během té první rány jsem se fakt lekl, protože dlouho jsem takovou nikomu nenašupal. Ale můžete mi věřit, že tady prostě stopku mít nebudu. Okay. Možná ještě zastavit u toho tvého prvního zápasu. Tam se stala taková zajímavá situace, i jestli si to, přátelé, pamatujete vy, kdo sledoval živě druhý turnaj Clash of the Stars. My jsme to s Tomášem komentovali. Tam došlo k takový jako zvláštní situaci, že ty si Jirku nahulil, on se tam začal motat, kroutit a ty místo toho vlastně, abys ho jako dodělal, a tak si se zastavil, nechal ho, až se zpamatuje. Já jsem fakt zvědavý na ten dis mezi těma tyčkama. Zkušenost, bál jsem se prostě, že... bych mu mohl udělat prostě něco víc, když to teďka... Kámo, to je dobrý chlap, tady to podle mě. Okay. Ty jsi v rámci naší rozhovoru zmínil, že potřebuješ mluvit s jednou osobou, ale s tou osobou chceš mluvit až potom, co zlomíš Tomáše. Ty evidentně ta osoba se mnou mluvit ani nechce, takže prostě chci to dodělat, dotáhnout, vybojovat si nějaký respekt a prostě žít si v klidu a v míru. Tome, váš ty zápas vole. Je vypsaný podle pravidel tajského boxu. Typek nemá nepřátelé prostě. Včetně všech loktů a kolen, samozřejmě i do hlavy. S kým trénuješ? S kým budeš tu? Ale fight bude... Ale já trénuju v Pretorian Fight Gymu u Kuby Gazdíka, takže u toho nejlepšího, co na Ostravě je. A do přípravy mi teďka připadá i vlastně Vašek Mikulášek, který skončil zápas. Takže přibírám do přípravy i ho. Já bych se možná vyjádřil ještě k tomu, co Radim Pěva, říkal. To mě zajímá, hoď mi to. Mě to zvedá ze židle. Je to prostě kluk z půdy. To je prostě kluk, který je zalezlý se svým králíkem, ty vole. Je to kluk, ty vole, někde z Dětmarovic. Řekni mi, co ty jsi za člověka, jsi za člověka, že dokáže, že soudíš prostě někoho, jak kdo, jak se... Já říkám fakta, kamaráde, já říkám dobré, fakta. Ale já jsem spokojený se svým životem a proč ty do něho prostě se musíš potřebovat? Víš co, kamaráde, já jsem tě nevyzval, chápeš? Já jsem tvoji komfortní zónu nenarušil, ty moji jo, příteli.
No víš co, fakt to narušil si jenom kvůli toho, kámo, to je hrozný mentálně retardovaný člověk, který má zájem o nějakou minimální pozornost, chápeš to? Chtěl si znahodit zápas, chtěl si znahodit followery, nebyl si schopný přijet osobně, když vidíš 5 minut vedle mě, si prostě kustaneš, rozumíš? To uvidíme. No, v pořádku, kamaráde. V pořádku, já ti moc fandím, já ti přeju všechno, já vím, že máš osobní teda věci, spory, doufám, že o to více trénuješ, že o to více makáš, protože já na ten zápas se chystám úplně stejně, jako kdybych se chystal na nějakého profíka, píčo, jsem rozbitý, zničený a kamaráde, za to všechno zaplatíš. Takže doufám, že se nechystám na to, aby ten zápas byl půlminutový a doufám, že předvedeš, co chceš. Uvidíme, kdo bude platit. No, bráško, já na kontě něco mám, u tebe je to horší trošku, takže... A tady mě asi někdo nepochopil úplně, pak jsem se zmiňoval, ty vole, o tom, kdo já je retardovaný. Já tě chápu dost, příteli. Jako... A jako první zápas, ke kterému si dáme stare down, bude duel mezi Radimem Rokým Volákem a Tomášem Podhorným. Čum, týpky tam hned pošlou v emocích, čum, jak si rozbijou držku, hned. A druhý zápas, ke kterému si dáme stare down, bude duel mezi Patrikem Corleonem a tohle. Králem Pablo. Kámo, král Pablo, čum na to. Tam se stane hroznej myšmaš, bracho. Mu ukradnou tu korunu. To je d***ek, kámo, hroznej. Let's go! Ty vole, když už teď jí čumí půlka řitě. Dělej ty, vyhroďte se. Se svým skóre v Clash of the Stars 0-2 si přichází napravit chuť. Max. Internetový pojem, nebo on si tak rád říká, bývalý fotbalista, člen TV Twix a je to No tak to ti je. A jo, soupeř, opět nová tvář v rámci Clash of the Stars a borec, který dokazuje, že život je čistá fantazia. A je to Peter Kobra Kuťka! Co to je? Tak ten ukáže kára, kámo, ten je hrozně nastřelený. Další přichází opět známá tvář z Clash of the Stars. Představil se na minulém turnaji, svůj zápas vyhrál a je to Snakes! Tak hoši, tak co je tohle za sestavu hned druhou? Wow. Jo, soupeřem, další nováček v řadách Clash of the Stars. Učitel, až řekl bych, zakázaných a smrtících technik, je ne. To TikToker Simonos! Hoši, chat, tak tohle je už jako, to se vymyká z kontroly. Který to má v Clash of the Stars 1-0, svůj úvodní zápas vyhrál a je to Malej Zmiozel! Kámo, on se fakt stane Malej Zmiozel proti Max Greenovi. Jako vím, že Candy Life, ale jakoby... Že jeho soupeřem a borcem, kterého si teď pozveme na scénu, je navrátilec, je to řekl bych až odchovanec Clash of the Stars a je to Max Green! Let's go! Fucking, kamať, najdu ukážu. Máme to teď o dvě židle navíc, to je z důvodu toho, že jsme tu minule měli a představovali o jeden zápas více a už je to v pořádku, tak si klidně můžeme posunout k sobě. Ať od sebe... Veterán Clash of the Stars. Čumu, oni mají z něho prdeli. Tak Voni. Jak se cítíš zpátky v Clashi a jak jsi připraven na svůj další zápas? Hele, cítím se výborně, děkuju za přivítání, tak tím veteránem. A cítím se výborně, na zápas jsem úplně ne, ještě úplně, ale budu fakt připravený. Takže ten to říkal vždycky. Nebo Kobra se má fakt na co těšit. Jak moc velká chuť toho vyhrát tam teďkon u tebe, protože ty jsi měl první zápas s Budíkem v boxu, ten si dost rychle prohrál, pak jsi měl zápas s Jardou Kotlárem, dopadlo to víceméně obdobně, akorát v MMA v kleci strachu, tak jaká motivace tam je teď porazit Kobru?
Hle, obrovská, protože prohrát tři zápasy takhle v řadě už by bylo špatný, potupný. A kámo, potupný to bylo i doteď. Neprohraju. Vítáme tě tu mezi námi, přátelé. Mají něco domluvenýho, kámo. Symbol, dobra. Největší fotbalový fanoušek v Bratislavě. Tak co, jak si to užíváš v Praze, Kobro? Čistá fantazia! Oh yeah! Oh yeah! Co říkáš na svýho protivníka, Huha? Jo, Huhu dostane na piču! Bude to čistá fantazia! Týbek má prostě naučenou jednu hlášku a jede, ale libovou. Tak vole, vymlátím z hlavy, že se s tou bude posereš. Děkuju. Dali, šli na tečku, viď? On do mě nějaký bomby. Čum! Týbek si prostě jede svůj svět. Ty krávo, no tak ten je. Okay, tak to je dobrý. Ty krávo. Dám slovo ještě ty Kobrovi. Krávo. Vyžvejklo, vyžvejklo. Aby mu neutykla čeli z bráchovi, ty vole. Je to čistá fantazia. Třetí zápas, že byste zvedli si mikrofon, abychom tě slyšeli. A nefunguje, že jo? Funguje. A tentokrát tě čeká v kleci Simonos. Vy jste si ten zápas domluvili víceméně bez nás, na sociálních sítích jste se vyhrotili opravdu do extrému. V čem ti tak moc Simonos vadí, proč jsi chtěl v kleci zrovna ho? To není pravda, Matysi. Dámy a pánové, je to šestý turnaj, což jsem velice rád, šestky mám rád, nikde mají limit, jak se říká. A Simonos, no hele, našli jsme se, on se mě našel, vyhejtoval mě, tak jsme si to jako napsali, že do toho půjdem a nevím, dává tam nějaký icíčka, myslí si, že je vtipnej, posílejte ružičky, já vám pošlu jednu na rypák a půjdu do píšťaly, jako víš co. Simonosi. Co jsem to napsal do toho chatu? Prostor pro tebe se bude divákům se představit a říct nám tvůj úhel pohledu, proč ty jsi stál o zápas právě se Snakesem. Tak, já jsem Simonos, mě můžete znát jako učitele bojových umění, hlavně těch zakázaných, jak bylo řečeno. První český NPC streamer a Snake se chci zbít z toho důvodu, abych ukázal lidem, že doopravdy mám na to člověka rozsekat na sračky. A Snake mi přijde jako ideální adept. To bychom se divili, kámo, kdyby vytáhl totální bomby. Jinak na zápas se fakt těším, trénuju, chodím do Spable Gymu, takže budu vytrénovaný na 1000%. Analyzoval si je nějak, máš nějaký gameplay na něho, nějaké speciální techniky nebo taktiku? Moje vize je taková, že bych byl na high kick. To si přeju, jakoby dát ho na high kick, první, druhý kolo. Nice. Takže high kickem by si rád ukončil Snakesa. Ideálně high kickem, no. Klasický high kick na tašku. Ty vole, ty si nepředvedl vůbec nic, já tě vůbec neznám. Tady děláš, ty vole, posílat ti trapný ružičky, ty vole, po kusech, ty vole, jak steklej si, ty vole, na lidi, ty vole, furt nějaký ICQ, ty vole, si trapnej. Stavení, růže stavení, si trapnej, ty vole, jak pí. Děti, ty vole, a vůbec mě nezajímáš, ty vole, vyfasuješ. To jsi přehnal, vole. A pojď do píče, vole. Je to nezajímá, ty vole. To nezajímá mě, ty vole. Vylešu ti válku, kámo, bude to pousta si tu, vole. A z rypáku ti udělám klony, utočí, vole. Nezajímáš mě, vole. A mi dala ti bude hulit. To jsem přehnal, ale hej, zabiju tě, ti říkám. Jsme zvědavej, vole, jsem na tebe zvědavej. Že se, že mu bude hulit. Dej si na mě pozor. A poslední otázka, než se posuneme k dalším stardownům na naše dva zbývající bojovníky. Maxi, jak ty bys ohodnotil minulý zápas s malého Zmiozela proti Obrovi? Udělal na tebe dojem? Řeknu to takhle, já jsem na gala večeru nebyl, ale byl jsem v Anime Coffee. Já jsem nikdy neviděl Amadela, takže jsem na to koukali a dosila jsem malý Zmiozel snažil. Jo, a přál jsem mu to výhru, přál jsem mu to. Dominiku, co naopak, ty už jsi měl možnost sledovat dva zápasy Maxe Greena. V prvním zápase prohrál proti Matoušovi Kalubovi, ve druhém v deathmatchi prohrál opět proti Matoušovi a taky proti Kukovi s Kamením. Jak vnímáš ty svého soupeře jakožto sportovce? Vidíš tam nějaké silné nebo slabé stránky? No, bude to jeho další prohra, no, do třetice. Ty jsi přišel během zpěvu za Matoušem Kalubou a vyjádřil jsi mu tam vlastně nesouhlas nějaký svůj. Wow! Ty jo. Uklidni se, ty mršino. Sedni si, vole. Sedni si, píčo, sedni si. Ty vole.
Hroty. Tak to se přiznám, čau, zaskočil popravdě i dost mě. Zdravím tě. To, co jsem ti vlastně pokládal otázku, Snakesy. Je trochu nevyvážený ten Snakes. Snakesy, co se stalo, že jsi prostě měl důvod na Simonu se vystartovat? Jestli někoho znám. Nemůžeš to žít, ty vole, ty musím, ty vole. Ne, já ti říkám, ty vole, půjdeš do prd, ty vole. A co jako s vampírákem, ty vole? Tady s nějakým berou nějakým skurvem, ty vole. Šedou pí do 14 vteřinách, ty vole. A co jako, že nic neudělal? Protože nic nestih, ty buzíku jeden. Uvidíme, uvidíme, vole, uvidíme, Snakesy, vole. Trošičku. Jsem na tebe zvědavej, vole. No já jsem na tebe taky, kamaráde. Dobře. Ale jako nebudeš tě srát, protože tě roštípu tě, kámo, jako normálně jako 6 korunek, ty vole. Jako 6 korunek tě hodně štěstí. 6 korunek. Hodně štěstí. Výborně, přátelé, dáme si stardowny. Stardowny ke všem zápasům. Byl to velice záživný trash talk i této sestavy, co jsme pomožte mu někdo, měli. Aby sem vůbec došel ten alkoholik. Přátelé, stardown, Hula a Kobry, které taktéž uvidíte v MMA zápase na Clash of the Stars 6. To pojďte na to, pánové. Simonos, znovu zrození a pomalu Snakes. Wow. Kámo, tak to je ou. Wow. Kámo, Simonos je hrozný Neo. Kámo, kde má ty trenky, kde má ty gatě? Kámo, jemu vypadne pindur, já to vidím. Jako reálně, když Simonosovi je třeba 18, možná, nevím kolik mu je, a týpkovi je, ty vole, jak ufakuje. Všichni známe zvuky aut, Subaru a tak dále. Já jsem piloval zvuk formule, chci vědět od vás názor, jak dělám zvuk Schumiho formule. Chci to vědět, jaký mám jakoby potenciál dělat na podobeninu toho motoru, toho zvuku, jo? Takže odstartujte mi to, p***a! My pochopitelně moc děkujeme i tvému protivníku Simonosovi, s kterým budete mít na konci října fight, další fight Clash of the Stars, Simonos proti Snakesovi. No a stardown poslednímu zápasu z této sestavy, to je duel mezi Malým Zmiozelem a Max Greenem. Týpek chtěl dát ground and pound. Já bych prostě nevím, co to mám říct, kámo. Já vás zdravím, tady Marek Podnikatel. Když byl teď v Red Face. Já chci vyzvat Diega Kotlara. Měl jsem s tím spory. Já jsem se dostal z nemoci a on mi to znovu přál. A Benda měl pravdu, že on je odpad společnosti, provádí kanalizace odpady, Diego. A když Diego, byl pokud jsi tady a nebo sleduješ, vyzvi moji příjmu. Vyzvi moji příjmu! A věř tomu, že po ním kole, že tak zbiju jako ně, já tě venku na ulici nebudu mlatit. Protože by si zjelazil koule, ale přijmi moji výzvu, ukaž si, jaký seš frajer. Máme si na pódium tentokrát dva zápasy, Kubo, slovo je tvoje. Je to tak? A jako první přichází aktér, který si říká, a vlastně i je samozřejmě, zabiják kotlárovců, fitness youtuber Carlos Benda! No, takže jsem zvědav. A jo, soupeřem žralo. Nováček, další nováček v Clash of the Stars, Ladislav Tischer. Wow. Tohle ještě ale není pro Carlose Bendu všechno. Jeho dalším soupeřem je Dan Maďar! Pořád to ale není všechno. Třetím soupeřem Carlose Bendy na šestém gala večeru Clash of the Stars bude Dolary Plzňáko! Cože? Jdeme na další zápas, jehož aktérem bude profesionální kulturista Randis!
To si děláš prdel. Tak tohle. Nováček de facto, čeká ho první zápas v Clashi, žralo. Ale myslím si, většina fanoušků Clash of the Stars ho velice dobře zná, hodně kontroverzní osoba, je to Patrik Žralok. Wow, wow, ne, oh, fuj. Ty vole. Co je Maraty vězně, nejsi tady náhodou. Wow. Tři soupeři pro Carlose Bendu. Nebudou v kleci proti němu bojovat všichni tři najednou, jak byste mohli čekat, ale v každém kole nastoupí jeden z nich. Ale tak mají výhodu, no. Budou střídat v určitém pořadí, které se dohodlo. Pokud Carlos bude ukončovat jednoho po druhém, tak skončí například během tří kol. Teoreticky ale může Carlos bojovat s každým tři kola, to znamená devět kol. Je to pro Carlose Bendu veliká výzva. Těch výzev dostal Carlos Benda opravdu desítky, možná stovky, Carlosy. To mi asi potvrdíš. Bylo jich spoustu a my, abychom vybrali a uspokojili co možno největší množství těchto vyzývatelů, jsme se proto rozhodli udělat ten zápas takzvaný trojty. Carlosy, co to pro tebe znamená, taková speciální výzva, speciální zápas a jak se na něj těšíš? Nazdár, zdravím všechny. Je to speciální výzva, těším se na ní určitě hodně, protože zase to bude něco novýho, ale věřím, že to bude opět jenom taková další zastávka. Hrozně ve výsledku, první dva kotláři to byly jen takový NPCčka, tady tíhle tři to jsou takový minibosové, no a po nich, jestli je porazím, tak si podám hlavního Itala a to je Rytmus, že jo? Já si dělám srandu, jo, prosím vás, dělám si srandu. Jmenuje se Ladislav Fischer. Žiju v Anglii, dělám tam bodyguarda, pracuju tam pro jednu společnost. No, takhle vám řeknu. Koukám na tebe, Karle. Koukej. Koukám. Bro. Okej, tak já to převezmu. Hele, tebe, co jsem viděl, vypadáš celkem dobře. I na svůj věk vypadáš velice dobře. A věřím, že mě třeba potrápíš. Třeba ano, třeba mě porazíš. U vás je problém v tom, že ani u jednoho z vás třech nevím, jak bojujete, jo? Třeba jste skrytí talenti a třeba mě nahned zmlátíte. Já si to nemyslím, ale třeba to tak bude. A hele, jo, proti věř tobě... Věř tomu, že jo. To už jsem já měl by někdo udělat, ale normálně ale, vyloženě pokud, edit, za prvé, jak prostě Benda jde pro já celý rok. Já koukám na tebe, jak, co děláš ty, jak ty pracuješ na sebe. Ale já ti řeknu pravdu. Jo no, ten má nějaký... jo, to už jsem taky slyšel dvakrát, do prdele. Hele, nebudu to tady rozebírat, prostě poznáš, co to je, pořádná cigánská rána. To už jsem taky slyšel, hoši, to je klišé. A uvidíš. Dobrý. Uvidíš. Dobrý, předej mikrofon. Hele, proti tobě až tak nic moc nemám, já si myslím, že na zápas, já nevím, jestli půjdeš první, druhý nebo třetí, asi mi to je jedno, ale jo, moje predikce by byla, že... Minuta a půl a jeden z nás vyhraje, uvidíme kdo. Ale chci říct, že proti tobě nic moc nemám, jsi mi poměrně sympatický. Jo, mě taky. Tak tě třeba i budu šetřit. Každopádně proti co jsou sázet, tak jenom podotknu, že jsou povoleny, že jsou plný pravidla. To znamená, jsou povoleny lokty i kolena, jo. Což je 100% výhoda pro mě. Tak vy, co sázíte, pochopte. Tak já si myslím, že to je teda výhoda pro někdy. A víte všichni na něho a prohrajete. Ovšem. Věř tomu, chlape. Věřím. Věř tomu. Jinak bych já tu výzvu nepřijmul. Věř mi. Je dobře, že si věříš. To je dobře. To je dobře. Druhý v pořadí bude bojovat proti Carlosovi Dan Maďar. Já vás zdravím tady všechny. Kámo, Maďar. Zdravím. Dane, ty máš tady velikou podporu. My už jsme tě na gala večeru Clashe mohli vidět minule, pokud se nepletu. Ty jsi rapoval nástupovku Diegovi Kotlárovi, je to přesně, tak? Přesně. Ty vole, je od něj. Takže jsi rapper, abychom to všem objasnili. No, ano. Ale rapovat v kleci nemůžeš, musíš tam bojovat. Já vím. Máš nějaké zkušenosti právě s bojovými sporty a myslíš, že budeš zrovna ty, ten, kdo porazí Carlose Bendu? S bojovými sporty takhle nemám zkušenosti, nikdy jsem nestál v ringu, nikdy jsem nebojoval, ale jak jsem viděl tady Karlíta, jak boxuje, jak porazil, jakou údaje, jak je porazil Kotlárovce, jak si na nich udělal jméno, jo, na tady těch dvou amatérech těžkých, tak si myslím, že na něho mám, no.
Tak já zase něco k němu. On je vlastně tady dán jediný člověk, který ho jako nemusím, který ho nemám rád. Vzhledem k tomu, že jsem slyšel tu jeho nástupovku, Hrdý cigán, což je takovej hnusnej rasistický bullshit. Kde jsi to vzal, že to je rasistický? Kde jsi to vzal? Ty vole, přátelé, až kde jsi to vzal? Nech mě mluvit. No povídej, kde jsi to vzal, no. Jo? No. Až skončí tadyto vysílání, přátelé, já ti udělám reklamu. Puste si jeho song Dan Maďar, Hrdý cigán. To je taková rasistická sračka. Ale v čem to je rasistický? Kdybych to věděl, že to tam bude hrát, tak já si tam nechám pustit Orlíky. Ale když o něčem mluvíš, tak to obhaj. V čem to je rasistický? O něčem teď mluvíš, tak to obhaj. Textu, ten text je... A o čem je ten text, prosím tě? Přesně, největší rasista jsi tady ty, tak drž další čáve, ty vole. Další čáve. Ty tady mluvíš o nějakým textu a znáš ten text? Ano, poslouchal jsem ho. A tak ukáž. Tak... A je to bullshit. Tak tam o tom něco řekni, o tom textu. Hele, já už si přesně ty slova nepamatuju. No, nepamatuješ. Nepamatuju, ale je to rasistická sračka, vole. Ty jsi chudáček. No nejsem chudáček, jenom nevíš, to, co o čem mluvíš. Nevíš, o čem mluvíš. Ten text. Nevíš hubu, když nevíš, o čem mluvíš. Ten nevyjádřuj text, to pro všechny nácky a vole a tak dál, ty prostě rasistická jako, sračka. Já jsem proti cigánům teda repuju, že to je pro všechny nácky. Nebo o čem se tady bavíš? Nevíš, co mluvíš, seš úplně vypatlanej dement. První si to pořádně poslechni ten text, pak se tomu vyjadřuj. Jo, demente? Díky. To jsem udělal a říkám, že je to rasistická sračka. Jasně. No. A ještě větší samozřejmě všude po republice. Čím ses tak proslavil? Čím jsi ty fanoušky získal? Jsem healer. No tak mě znají hodně olaských Romů, ano. No a... Jelikož já jsem cvičil od malečka, od mých 3 let dělám kung fu, jo, tak mě zaujal tady dnes ten pán Carlos Benda a začal jsem ho vyzývat na souboj, protože vím, že v médiích, na sociálních sítích, že má jméno a obzvlášť tady jakoby v Clash of the Star. O, tak jsem si říkal, že ho zbiju, protože on se neumí prát, ani mu to nesluší. On je ten, jakoby ten strom, jestli jste viděli Mrazíka, jak tam utíkali ty stromy. Já jsem viděl Carlos, jak tam dělá ty lapy, jak mu drží ten jeho trenér. Já vám to klidně ukážu. No tak pojď. Já nevím, kolik je 189. Ani ti to nesluší. Ani ti to neumíš. A víš, co je sranda? Že všechny 3 vás na tohle porazím, vole. Jo. Pokud to je prostě úkvej. Za druhý, Carlosi. Ano? Vy, a vy tady všichni, co slyšíte teďka, co já teďka říkám. Ježišmarja, otevřte lidi v oči. Nemůžete srovnávat kung fu. Bojový umění s nějakým MMA nebo kickboxem, co to je novodobí. Já, co dělám kung fu, vzniklo před 6. stoletím našeho letopočtu. To je vražedná zbraň. Vražedná zbraň, Karle. Otevři oči, Karlíčku. Já to jenom... Karlíčku. A tolik kde tebe budu šlehat kudlankou, že za druhý světový války, jak dělal Hitler tu válku, že nebyli tolik nábojů, tolik kudle, těmi kudlankuju s tuhle s tím prstem. Ty si budeš myslet, že 6 metriksu. Rozumíš tomu? Ne. Ne. A na to nekoukej, co mi uděláš, že seš velký, já ti to ukážu. Hovno. Už kýk, nebo buď, co, ty neumíš, nechci, ani ti to nestuší, když se neumíš prát, prosím tě. Ne, akorát jsi velký a máš svaly, no, neumíš se prát. Ani ti to nestuší, aby si se uměl prát. Nesluší ti to. Já to asi ukončím tím, že hele, ti nemám říkám rád, tolik, jako jo, ne, tak, zmlátím nejmín. Ale já proti tobě nic nemám, doopravdy. Já tě tady jako sportovce. Ale tolik do tebe budu šlehat, že za druhý světový války nebyly tolik nábojů, kolik kudlanku dostaneš. A to je použiju jenom 3%. Karlíčku, neblázni, neumíš nic. Ale já se přiznám, že u toho člověka... Neumíš se prát toho, že jsi porazil jednoho člověka, nebo... Prosím tě, neumíš se prát. Já u toho člověka nevím, jestli to myslí vážně, nebo si dělá prdel, jako jo. Fakt, ale sorry. Prosím tě, ty ze sebe děláš Badr Hariho nebo nějakýho MMA nebo UFC, že sebe děláš, ty se umíš, ty neumíš nic? Já ti odpovím, já ze sebe dělám amatérskýho MMA zápasníka, který ale... zlepšuje, není profík, je to amatérský MMA zápasník, ale to ze sebe dělám, ano. Prosím tě, kdyby jako Salomu ten KSV, Kotlár co? Neměl dole ruce, tak by tě zabil. Jaj. Já jsem jeho, neumíš se prát, on by tě zlikvidoval. Ty jsi měl štěstí to, že měl ruce v ringu dole.
kdyby je měl nahoru, tak bys ti pustil a vydlil by si z klece. Hej kámo, já jakoby mám rád bendu, se, no, ale jako so, pro ten... Já proti tobě nic nemám, Karle, ale proto, uvidí se to vrý. Proto jako všechno, kámo. Zakončíme to jedinou otázkou. Proč jsi oblečenej, jak tam nekonečnej? Jakože mám horát bendu, ale hoku, pro ten, pro tu show, kdyby tenhle týpek tam se šlehal bendu, tak to by bylo top. Partnera firmy EETG, distributora nikotinových a energetických sáčků. Zdravím tě, to by dlouho jsme se neviděli, čau. 77 a booster. Hele, čumek, na tom seš. Dárky. Ne, za měsíc vy ne. Vy oba dva se na sociálních sítích, hlavně teda na Instagramu ve storyčkách, prezentujete tak a vymezujete se vlastně vůči Carlosovi Bendovi, který měl... Já jsem tady v nepřátelském území, všetci proti mě, ty vole. Který měl zápasy s Diegem Kotlárem, s Jardou Kotlárem, ty jsi ho dokonce vlastně, Randy, si vyzýval hned po našem pátém turnaji. Žraloku, ty si ho vyzval přímo i v kleci na našem pátém turnaji fyzicky. Takže dá se to považovat tak, když teďkon vy dva jdete proti sobě, že je to jako takový zápas o Carlose Bendu. Berete to tak, pánové, oba dva? No tak já doufám, že jo, no. Teď chci porazit Žraloka a chci přibrzdit kariéru tady Karlovi, no. A třeba od titul v těžký váze s Carlosem, myslím, že by to byl zajímavý zápas. Kámo, když má první zápas. Já ti rovnou odpovím, pokud by to měl být zápas o mě, jak kdyby, tak pouze ty, pokud bys vyhrál, tak bych s tebou šel s Lobotomem, nechci mít nic společného. Takže budu držet palce tobě a jo, když vyhraješ, tak z mé strany jako tam to ano je a to jsem ti říkal od začátku. Super, tak to beru tohleto. No, tak to ti budu muset hodně zklamat, protože samozřejmě zadarmo to nebude a prosím tě, ne, nemůžem to říct jako zápas o Carlose Bendu, spíš bych to vnímal jako zápas, který skutečně po sportovní stránce by měl být nějakým způsobem zajímavý, protože samozřejmě Carlos dal čestný slovo, že se mnou nikdy zápasit nebude. Ale musím se toho Carlose trošku zastat, protože tady teďka, co se dělo po mojí levici, nevěříte, že jsem jako kroutil hlavou, jo, protože skutečně, ano, pána tamhle úplně vlevo znám, vím, že v Plzni ho respektujou, ale kamaráde, třeba konkrétně ty si tady toho hodně namluvil, ale on zase není tak špatný, jako jak ty tvrdíš. On skutečně trénuje, dře, je to chlap jako hora a jako věřím tomu, že když ho dostaneš dobrou, tak vole budeš, tak jako rozumíš, já to nemyslím špatně proti tobě, ale měl by si taky trošičku jako přemýšlet o tom, co říkáš. Žralok, jo? Protože to je fakt já s ním do týhle když Žralok podává z celý pravý strany, že by mě mohl dobře trefit a vypnout. Nejinteligentnější rozhovor. Taky by měla být nějaká pokora, nějaká ústa, nějaký respekt. Co ti jebe, ten kuma takovej game, já bych se k tomu vrátíme. A Carlos mi vlastně vzal... A vy, že to je, pokud říkáte, že ne, já bych ho opíchal. Zarovnáme to ne. Let's go, díky. O tu moji myšlenku, Boostream, že máme GG. Takový precedent, protože vlastně ano... Řeči, oslovil jsi mě, já ti musím říct zpátky. Poslouchej, prosím tě, já vás respektuju jako sportovce, ale vy si fakt myslíte, že proti kung fu to vaše MMA no, nebo já nějaký low kicky použijete? Já osobně si myslím, to mě kopneš buty nebo ona, zlomí se mám noha, prosím tě. Na mě, já osobně si myslím, že tam dlouho nevydržíš, tej kleci. To máte štěstí, že jsem nepřines svůj váleček. Štěstí samozřejmě máme, ale myslím, že dlouho nevydržíš. Protože si myslíš, že ho dost podceňuješ. Já ho nepodceňuju, ty bys si neměl taky. Já ho nepodceňuju, Žaloku. Ne, ty ho podceňuješ. Já jo, ano, protože ty ho podceňuješ. Žádnou... Já ho možná nemám rád, protože mě tady veřejně poškozuje, že tady o mě lží jako když tiskne, protože v podstatě jak blb jak puštok, prezentuje se jako chytrý proti vám, ale pak když si má něco zjistit, když jde mluvit, tak nemá, není štont, rozumíš mi, ale ty ho podceňuješ fyzicky. Nezapomeňte lidi, co sledujete, tak nezapomeňte dát Diega, protože neuznávám křivdy, jako se na náš Discord, tak odkaz, tak se musím dostat jeho, protože jasně, ty mu teďka jasně, momentálně křivdíš. Jasně, ale proti kung fu. A to já nemám rád, to se mi nelíbí. To nefunguje. Ale to je tvůj názor, já ti říkám můj názor. Proti kung fu nemá šanci. Ale jaký kung fu, prosím tě, ty jsi kung fu neviděl ani z vlaku v okna, ty kung fu. Proti kung fu nemá šanci. No dobře, nemá šanci, výborně, jdeme dál. Možná se teda zastavme ještě, nebo vraťme se k té otázce. Randy mi na to už odpověděl, Žraloku, pokud by si porazil Randu. Stál by si o zápas. No takhle, já doufám, že Carlos třeba časem jako víš, protože čas otupí i ostrý břiž, že třeba časem jako se nad tím zamyslí, jo. A když jsme teda u těch výzev, Carlos tady dostal spoustu výzev, já bych pro něj měl taky jednu výzvu, ale ne na fight. Carlosi, já mám tady pro tebe takovou nabídku. Můžeš si vydělat 80 tisíc. Ty si tady o mě nalhal spoustu věcí. Dám ti 20 tisíc za každou lež, kterou vyvrátíš. Tady hned na ruku. Přijmeš nebo ne? O někdo mluvil? Jaj, ty vole. Carlosi, prohlásil si tady o mě, že jsem postoupil nějaký lékařský zákrok jménem Lobotomie. Nejsem si toho vědom. Můžeš to dokázat, ano nebo ne? A tak to je joke, jako kámo.
Ty jsi prostě hrozný kretén. Jako já jsem hrozný kretén, výborně. Počkej, chceš si vydělat 80 talířů nebo ne? Já ti odpovím, nechci žádný peníze, prosím tě, ještě vzhledem k tomu, jak ty si je vyděláváš, ty vole. Já si je vydělávám legálně a poctivě. Ano. Ano. Můžeš dokázat, že tomu tak není? Já ti odpovím, tak do píči mám ti odpovědě, tak nebyl. No tak odpovídej. Yes, kámo, už jsem mu dostal do hlavy, nice. Já jsem řekl, že jsi lobotom. To jako byla, prostě to byla odpověď nějak jako recese. Způsobem i afektovaná. Že prostě seš lobotom, tak jak bych řekl, že seš blbeček, narušený, tak jsem si v tu chvíli vybral slovo lobotom. Jo, a to, že tvoji fanoušci... To neznamená, že jsem si řekl, žralok je lobotom, on určitě podstoupil operaci, ano, před pár lety, vím to, ne, to prostě seš píčus, lobotom a tak dál. No. Já to nemyslím, jako prostě, protože mě sereš. A ty mě taky, mě by stačilo, kdyby si jenom řekl, splecem se, protože třeba s tím Diegem, víš ty vůbec, co v tom výkonu on byl, ty si řekl, že je tam byl za vraždu a že je vrah, ale to není pravda. Tak jo, dokončíme tady tohle, mě už ten Diego tak jebe, on furt něco zjeje. Ale já jsem ti řekl, že s tebou jakoby v podstatě soucítím, já jsem ti vyjádřil solidaritu a řekl jsem, že Diego je prase, když ti nadává do mámy a do psa. To neuznávám, vím, ale Kajo, ty si říkáš, že jsi chytrý člověk, tak chytrý člověk si do píči něco zjistí, než jdeš mluvit o někom, za co byl výkonu trestu. Já ti odpovím, kompletně, poslouchejte pořádně. Ten problém u žraloka je, že mu vadí. Co myslíte, Čer? Žralok W nebo... Ano, to mi vadí. Měl jsem Benda W. Člověka a držím hubu, dám hlavu dolů a neřeknu půl slova. Tak, OK, tak nech mě mluvit. A to je problém. Diego totiž není vrah. On nezavraždil, on zabil. Ano, správně. Tak, drž hubu. Takže Diego je zabiják. Budeme mu ano, říkat správně. Zabiják. A nebo co kdyby jsme mu třeba Diegovi říkali smrťák. Jo, aby to bylo takový jako všelijaký. Diego prostě... Vzal nějakému člověkovi život. Afektu? Je jedno, jestli ho nazvu vrahem nebo zabijákem. Ale trestnímu zákoníku to jedno není, Carlosi, to víš? To je jedno, na to existuje paragraf trestní čin pomluvy mimo jiné. Carlosi! Jsi úplně vygumovaný. Já jsem vygumovaný, ale stále jsem to vysvětlil jiná, když já jsem vygumovaný. Od teď budu, čestný slovo, od teď neřeknu, že Diego je vrah, ale že je teda smrťák. Tak, to je v pořádku? Jsem spokojený, ano, teď děkuji. Jsem spokojený, teď děkuji. Jsem spokojený jako želva. Počkej. Tak si tvrdil, že jsem se soudil s Redfacem. Mám tady tři svědky, sedí tady dva vedle mě. Já jsem se soudil s nějakým Redfacem, tak to dokáž. Kdo se s nima soudil? Počkej, co? Randy, já se posunu k tobě. Děkuju. My jsme ještě nezmínili to, že ty jsi tréninkovým partnerem a svěřencem MLB Moly. Což si myslím asi dokazuje to, nebo je to příslib toho, že budeš velmi dobře připravený. Ty jsi se nedávno vrátil z Thajska, z tréninkového kempu. Mimo jiné i s Carlosem tam byl. Jak jsi spokojený s přípravou tam a jak se těšíš na zápas se Žralokem, který tě trošku opomíjí? Já jsem se v tom úplně ztratil. Moc si tě nevšímá, jak si to vysvětluješ? Jo, tak protože víš, že prohraje, tak asi to moc neřeší, no. Ale tak s Carlosem, to je masakr, ty tréninky v Thajsku jsme jeli bomby strašný. Třikrát denně prostě s Carlosem trénovat. Všichni víte asi, jaký Carlos sportovec, jak ty tréninky bere vážně. Tak je to prostě Carlos Vémola. Byl předtím zajímavý někdo na kartě. Sat Nady proti nějaký kočkoholce. Snakes proti Simonovi. Ta minulá byla fajn dobrá. Není o čem. Simonos. Jak sleduješ třeba tréninky a přípravu Žraloka? Fantázia! Ten byl dobrý jak svině. Jo, tak něco jsem viděl, ale... Co k tomu říct, no, tak všichni si asi uděláme obrázek sami, co on umí a neumí, no. Tohle je nuda, jdu se vychcat. Nemám nic, ale jako sportovec stojí za hovno, no. Žraloku, jak to třeba vnímáš, že vlastně jdeš proti soupeři, kterého bude připravovat Carlos Terminator Vémola, a kdo bude naopak připravovat tebe? Takhle vidím, že do toho šlape do těch tréninků, to cením, protože jako sportovec předvádí obdivuhodný výkon, když to řeknu takhle. Nicméně rozdíl mezi náma dvouma je ten, že já to mám čistý, on ne, jo? A jsem zvědavý, jestli mu ty steroidy pomůžou. Takže teď se budeš vymlouvat, až prohraješ, že jsem ale počkej, já tamhle vidím, že tam máš plechovku jako pití, ne křišťálovou kouli. Nebo ty si to vyvěštil z věci, že já prohraju, já neříkám, to že vyhraju. Steroidy. Ale samozřejmě nemůžeš vědět, jak to dopadne. To se dozvíme až v O2 Univerzu. No pojď, dobře, já to chápu, samozřejmě ano, věříš si, jsi mladý, ambiciózní, nadupaný, nasypaný jako kráva, si se ti svrkly kulky a něco se ti jako pravděpodobně fouklo jinde. To se nemyslíš vážně. Chce psi, no myslím to až vážně. Prohraješ, tak budeš brečet, že já něco beru a ty ne, jo. No tak jako brečet, já to konstatuju. Budeš na tohle vymlouvat teda, jo. Nevymlouvám se na to, mě to je jedno, hele, já jsem s tím OK. Tak proč jsi s tím přišel, ty vole? Teď se to chtěl říct, mu to je jedno a vytahuje to, ty vole. Že ty se vozíváš, ty nasypanče. Já jsem nikdy...
Já jsem nikdy netajil, jako kulturista jsem bral anabolický steroidy. Cvrknutý koule jsou fakt na hovno. Jako některý. Tak ale on nemůže, protože je pod federací, vole, jako to je úplně logický, kdyby se s tom trošku vyznal. Každopádně já jsem se tím nikdy netajil, ale buďme upřímní, anabolický steroidy, pokud sypeš na zápas, tak spíš uškoděj. Skrz fízu a tak dál, přesně to tak, mimochodem. Přesně tak. Ono to škodí i na mozek, protože samozřejmě potom se takový dějou takovýhle věci, jako že si pak někdo má potřebu vymýšlet lži. Už to ne, Patriku, už to ne, myslím, že to stačilo, že teď konec zápasu a nechodně s postem, nech to. Ale lidi, víte, co je smutný? Smutný je, že tady tu ten člověk vedle dostává, vole, plácalitého po ramenu za to, že tady lži, jako když tiskne, a já dostávám bídu za to, že jsem řekl pravdu. To je neuvěřitelné, v jaké žijeme době. Rendo... Máš tomu sledat něco? Ještě aby. Rendo, a kde vůbec jako vzniklo to, že je tady nějaký spor mezi tebou a žralokem, Patrikem? Tak mezi náma žádný spor asi si myslím, že není. Tady to je jako čistě jako sportovní výzva. A předtím jste mi nabízeli tady kutku, kobru, tak z toho jsem byl jako úplně zoufalý, že půjdu s takovýmhle alkoholikem. Takže jsem rád, že aspoň můžu jít s jakž tak sportovcem a je to pro mě motivace do toho šlapat a trénovat. Na nevím, já si myslím, že žralok, jako, ať si o ně myslí, kdo co chce, tak si myslím, že sportuje a není to úplně dement a má docela mobilitu, kámo, dobrou, upřímně. Já to moc nesledu, sledou to spíš kluci, kamarádi a kluci v týmu, ale myslím si, že jako... Tak jsem ho zčetu, za úřadu, módi! Myslím si, že taktika bude, že do mě vletí na začátku zápasu, ve mě chtí hodit na zem a tam něco vymyslet, ale na to jsme připravení. Myslím si, že mám můj head coach je nejlepší wrestler v České republice, takže jako na obranu, na takedowny jsme připravení. Jako určitě, takhle, co se týče toho Randy, tak si myslím, že ten bude chtít jít jako hodně na zem, protože proto to za mě, upřímně, a rozhodně ho nepotřebuji, myslím bude si, že takovej ten trošku slabší, ale je vidět, že v minulosti boxoval, dobrej záporák, jako, určitě to nebude lehký zápas, se záporáka stane úplně největší, kámo, boss. Jedna ve jedné, tamhle vedle jeho přísedící a ten to odmítá, tak jsem Randu si řekl, že to by mohl být zajímavý zápas, já nemám zájem, jo, zápasit s nějakýma prostě lidma, který jakoby nejsou... Nedávej mu permu, jestli pošle 2 kila do 10 minut, tak mu nedávej permu. Ať vyhraje ten lepší. Jest, kámo. Náš zápas bude jeden z nejlepších ten večer. Ano, věřím tomu, že náš zápas bude amatérský zápas, jeden z nejlepších. Yes. Os. Tam do toho všechno a věřím tomu, že ty taky. Přesně tak. Rendo, jak by si rád žraloka ukončil? Tak samozřejmě první kolo TKO, jak jinak. Jaká technika speciální? V postoji, anebo na zemi ground and pound, no. Dobře, OK, padlo to hodně, myslím si, že padlo asi úplně všechno, i když něco nejspíš ještě na Before the Clash padne. Pojďme se posunout k dalším staredownům. Yes, chat, budu Beforeka, budem koukat pořád. Na streamu, to je jasný. Pokaždý, takže nezapomeňte tady dát follow, ať ano, koukáme přátelé, i příště. Je to tady a jako první staredown si dáme k zápasu, kdy se do klece postaví 4 bojovníci, 3v1. A to je Carlos Benda proti Láďovi Tyšerovi, Danu Maďarovi a Dolary Plzňakovi. Kámo, teď nechápu, tenhle, kdyby se do něj teď pustili všichni, tak je pohoda. Co to bylo? Jo, oni jdou po jednom, oni na něj stojí frontu, jak moje máma, vole, na pomeranče a banány v dětství. Kámo, ten ho má. On ho má, on se ho bojí, brle. No, už je v hlavě. No a jako další zápas, ke kterému si dáme staredown, bude duel mezi žralokem Patrikem a kulturistou Randysem. Proč si nesu na ty brejle? To je močal. Na řadě je poslední sestava bojovníků, které taktéž uvidíte na nadcházejícím turnaji Clash of the Stars 6. A jako první přichází zápasník, kterého jsme už představili, měli se svým soupeřem první staredown na minulém turnaji přímo v kleci a je to rapper Icko! No jistě, Datel! Protivník je Elboy, to už všichni moc dobře víte, my jsme jejich zápas představili v kleci na Clash of the Stars 5. Elboy tu bohužel dnes fyzicky být nemůže, je to z důvodu toho, že se připravuje na zápas v Thajsku, ale my se s ním spojíme prostřednictvím online hovoru. Je to ano, tak? Ano, máme to připravené, s Elboy se spojíme. Teďka ještě malá vsuvka, máme tady dalšího nečekaného hosta. No nic, chat, sranda, se mu říká, sranda, no. Jak jinak, končí. Pojď za náma na scénu.
a vypadá to, že nám bude chtít něco říct. Vem si mikrofon. Pokračuj, já sám nevím, co čekat, takže jsem napjatý a poslouchám. Dovolte, abych se vám představil. Moje jméno je Anonymous. Jako vidíte, tak jsem anonymní, takže vám moc toho neprezradím o sebe, ale prezradím vám jednu věc, proč jsem sem dneska přišel. Přišel jsem sem vlastně obhájit svou čest, protože mi ho pošlapal jeden člověk, co tu je mezi vámi. Volá se Milan Bourák, já bych ho poprosil, aby přišel hore na pódium. Ty myslíš, že vám budeš napadat nadávat mi, urážat moju rodinu? Ty chcípáku! Bro! Tímto tě vyzývám! Do klešu, do sedmičky, do klece! Dobrý, tak máme za sebou tohle další tentokrát anonymní výzvu. Tohle byla mrtka úplná, totální sračka. A my se posuneme k dalším už neanonymním, ale jmenovitým zápasům. Kdo je další na řadě, Kubo? Přátelé, teď přijde člověk, kterého vám ani nemusíme představovat, jo? Prostě zná celá Česká republika. Je to legenda, rapová legenda ve stylu Kotlár Security! Nice! Tak to bude prdel, kámo, to se vytahujou věci. A jeho soupeřem opět velmi dobře známá tvář v rámci Clash of the Stars. Troufám si říct, i když v mladém věku, taky veterán Clash of the Stars je s náma od prvního gala večera a není jim nikdo jiný než Marek Datel Valášek. Vogu, říkám ti, že Kotlár se neudrží a vytáhne nadávku na jeho vole dítě, kámo. Protože jako další přijdou půvabné bojovnice. Ne, Hanka. Obě jsou stejně pro vás známé tváře z Clash of the Stars. Ta první měla svůj první zápas na Clash of the Stars 4, svůj úvodní zápas vyhrála v naší proč organizaci a je to Michaela Miss Problem Dostálová. Based, kámo, Grznár tam prostě klasicky s monoklem. A její soupeřka, ostravská střela, Hanka Krutohanka Gelnárová. Let's go! Chatters. A přátelé, jdeme si představit aktéry hlavního zápasu Clash of the Stars 6. Gapa. Jako první z nich přijde mladý influencer. Cože? Clash of the Stars už měl dva zápasy, oba dva vyhrál. Je to skvělý postojář i zemař, je to TikToker a jmenuje se Luke Tuma! Okay. By mě zajímalo proti komu. A posledním bojovníkem, kterého si dneska a teďka pozvu na pódium, je po menší zápasové pauze Filip Grznár! Aby nám donesla náš šampionský pás, protože hlavní zápas mezi Filipem Grznárem a Luktumou bude o titul šampiona polotěžké váhy, to znamená kategorie do 93 kg. Tani, polož nám ho prosím takhle, ať stojí takzvaně. A děkujeme. To je ten pás, o který budou pánové bojovat, o který se 28. října střetnou v kleci na gala večeru Clash of the Stars. Bylo to ubrýkné video, hele kámo, nesleduju každý video na internetu, víš co. Asi opět, nemám abychom zachovali etiketu, bychom měli začít u našich bojovnic. A začnu teda, Haní, u tebe. Let's go, hroty. Tebe čeká už třetí zápas, tentokrát ne podle pravidel MMA, ale podle upravených pravidel undergroundu, které jsem si vyzkoušel mimochodem i já. Jedná se o to, že zápas probíhá v postoji, jsou dovolené veškeré údery a techniky v postoji, v thaiboxu, lokty, kolena, kopy, údery, ale jsou povolené taky takedowny, různé zhody, podmety a tak dále. Pokud se někomu, některé z bojovnic podaří svou soupeřku sundat třikrát v jednom kole k zemi, mám na mysli takedownem, a udržet ji v určitý čas
pár vteřin na místě, na zemi, ustabilizovat tu pozici takzvaně, tak získává body. Bayer jako Slesin to nebude, ale kámo, já si myslím, že si musí nechávat nějaký zápasy i jako na potom, že jo, že prostě Míša mají připravený nějaký plán. Míša je specialistkou spíše na brazilské jiu-jitsu, nebo spíše hlavně na brazilské jiu-jitsu, to může využít částečně. Magořina, jdu si pro něco k jídlu, čet? Povolené nasadit škrtící páčící techniku v postoji a dotáhnout ji následně na zemi. Samozřejmě je to trošku jakoby na první pohled nevýhoda, ale Míša je mnohem zkušenější, věnuje se bojovým sportům x let, de facto celý život, zatímco Hanka je pořád ještě nováček, ale velice slibný a talentovaný nováček. Tak, Hanko, jak se na zápas těšíš a vnímáš to jako zatím největší a nejtěžší sportovní výzvu? Tak zdravím všechny. Určitě to beru jako svoji největší sportovní výzvu, protože Míša už má nějaké zápasy za sebou, už bojové sporty dělá dlouho. A spíš jsem to vzala i z toho důvodu, že měla jsem dva zápasy a pro všechny byly jako slabé, že jsem měla slabé soupeřky, tak jsem konečně vzala i nějakou tu silnější pro lidi teda a dám do toho maximum a určitě věřím v to, že mi to strašně daleko posune. Míšo, jak naopak vnímáš ten zápas proti Hance ty? Co si o toho slibuješ a jak se na zápas těšíš? Teďka momentálně probíhá příprava v postoji primárně. Je to pro tebe, ačkoliv si zápasníci MMA, něco relativně nového. Tolik sparingu, tolik tréninku postoje si asi ještě neměla. Jak ti to chutná, jak si to užíváš? Takže já nemám jakoby žádný očekávání. Nevím, jak zněla ta otázka původně, co od toho očekávám. Jak probíhá příprava, jak ti chutná postojová disciplína thaiboxu? Tak, jako musím říct, že pro mě to teda taky výzva, protože já jsem postoj nikdy netrénovala, jakože fakt nikdy. Takže pro mě je to úplně španělská vesnice. A do toho má Hanka o dost kilo víc než já, takže si myslím, že jestli mi dá dobře mířenou bombu, tak mě vyhodí z klece ven. Ale jako hele, tréninky mě baví, užívám si to, je to něco úplně novýho a je to prostě výzva a těším se na to. Výborně, já si dovolím opět malinkou vsuvku, než se posuneme k dalším bojovníkům, tak poprosím další dvě hostesky, tentokrát firmy EETG, která je distributorem... Nebyl zdeňčku, asi ani nebude. Reálně to asi nikdo nezajímá. Energy stáčku 7-7 a Booster, aby nám na druhý pokus, doufám tentokrát úspěšně, rozdali dárky. Na nám a taky bojovníkům a mezi tím se posunu k dalším účastníkům, k dalším bojovníkům na scéně. Filipe, tentokrát se posunu k tobě. Tebe čeká zápas o titul v polotěžké váze do 93 kg. Tam bych se nemohl živit jako ty typky Luktumovi. Prostě. Luktuma nevím, je prostě dost, by mě to sralo. V srovnání s tebou neskušený bojovník. Let's go, Pepek boy. Mnohem kratší kde sup, kde kratší sup? Čas, který věnuje bojovým sportům, avšak je velmi talentovaný, je mnohem vyšší, je, myslím si, pořád ještě těžší, čeká ho dlouhá dieta. Jak se na zápas těšíš a co si od toho slibuješ? Já vás všechny zdravím. Na zápas s mým kamarádem Luktumou se těším. Musím říct, že jste nás trošičku přitlačili do toho zápasu. Původně jsme ten zápas odmítali, protože se fakt známe dobře. Nicméně nakonec jsme si teda řekli mezi sebou, že do toho jdem, že si prostě dáme do držky. Na ten zápas se těším hodně, je to kvalitní soupeř, což asi už jako v mém případě jak nejde. Jdu o titul, který fakt chci, protože vzhledem k mému věku je to asi jediný titul, o kterým ještě můžu přemýšlet. To asi ono. Takže jdu maximálně, nebo už jsem v přípravě vlastně 3 měsíce. Takže se na to těším a bude to super. Ty jsi nějaké tituly už v životě pozbíral, nemyslím si však, že v bojových sportech. Doufám, že se nepletu, že jsem ti žádný neuzmul. Jo. Jedná se o tvůj první titulový zápas, cítíš o to větší motivaci si nějaký ten pás po těch letech tréninku a zápasení přece jenom domů ukrást, uzmout? Hele, určitě. Tak hele, jdu si tam hodit to jídlo do toho. Každopádně, říkám... Zatím mi napište, kdo podle vás vyhraje z tohohle zápasu. Doteď jsem jako měl normální zápasy, třeba i ze soupeřem, který jsem jako neměl rád, ale tuto je prostě asi něco novýho a fakt se na to těším. Lukáši, jak to vnímáš naopak ty? Ty jsi ten z vás dvou, ten mladší, méně zkušený, ten, od kterého se možná méně čekalo, že bys to mohl přijmout, protože je to opravdu velká výzva, zkušený bojovník a dobrý, kvalitní bojovník. Slyšeli jste tu ránu? Na soustředění společně s Hankou v Thajsku, jak jsi to užil
a dalo ti to, co jsi od toho čekal? Kámo, rozmrdal jsem skleničku úplně na sračku. Čekal jsem to takový a dalo mi to dost, protože já jsem třeba nikdy nekopal nebo nepoužal lokty jako ani kolena. Ale to je v píči, kámo, to prostě za to může Richard. On, kámo, vždycky všude něco nechá, na kraji, do píči, vždycky. Ok, výborně, na ten zápas se velmi těšíme, je to náš druhý titulový zápas v historii Clash of the Stars a uvidíme, kdo se stane šampionem polotěžké váhy. Já se obratím na konec stolu, na Icka, který tady svého soupeře nemá. Za chvilku se... Icko má tady velikou podporu. Já jsem Harem. S Elbojem se za chvilku spojíme, alespoň online. Elboj je právě v Thajsku. Kámo, udělal si na nás čas, stál v noci. Je připravený, za chvilku se spojíme. Ale Icko, pojďme se obrátit k tobě. Darujte před to ten Happy Tech, nebo použijte mi teda rozjíte Hype Train. Let's fucking go. Na ulici s Elbojem měli. Jak to proběhlo, jak to dopadlo a jaký byl důvod toho konfliktu vůbec? Přijel jsem, zbyl jsem, odjel jsem. Takhle to probíhalo. Ještě si budeme dál povídat s Ickem, ale já poprosím režii, aby nám už Elboje hodila na let. Ano, už ho tam vidíme. Už Elboje vidíme. Icko, já se přiznám, že jsem špatně ti rozuměl. Se ptal, jak to probíhalo, ano. Tak já jsem říkal, přijel jsem do Prahy z Brna, zbil jsem ho a odjel jsem do Brna. Easy tak. Money. Možná by bylo i pro diváky dobrý říct, jaký bylo pozadí toho, proč se to vlastně stalo, co se stalo, nebo... Ale Junior prostě dal ven video, na kterým fackuje mýho bráchy, chtěl si udělat prostě cloud na tom, že ho fackuje, chtěl být prostě hrdina, banditas teda, určitě. No a já jsem mu kdysi říkal, že jakmile to video prostě bude venku, takže to budu řešit. No a takže jsem se postavil za svou rodinu, někteří mě za to jako disujou, což nechápu, protože podle mě v životě nemá někoho, kdo se za ně postaví. Já jsem to udělal jsem podle mě frajeřinu, normální věc. No a teď jsme tady. Teď jsme tady, těšíme se na váš zápas. Váš zápas má speciální pravidla, proběhne podle pravidel Thai boxu, to znamená pouze v postoji, lokty, kolena jsou dovolené. Kamu, musím to zamít. Na sobě nebudou mít žádné rukavice, pojedou takzvaně bare knuckle na holé pěsti. Takže opravdu velká řežba a spoustu katů a krve se dá očekávat. Já se pokusím spojit teda s Elbojem, obrátím se na něho, doufám, že nás Elboji slyšíš a zdravíme tě do Thajska. Dej nám nějaký signál, že se zdravíme, slyšíme přesně tak, vidím, že ano, spojení je kvalitní. Elboj je na přípravě. Vy mi tě slyšíme, zdravíme tě. Elboj je na tréninkovém kempu v Thajsku. Elboj, řekni nám, jak si Thajsko a tréninkový kemp užíváš, v jaké jsi formě a co nám tady do Česka vzkážeš? Tak prvně zdravím všichni, kteří jsou tam v duplexu, zdravím všichni sledující a hlavně zdravím svoje bandita z Bratana. Doufám, že se máte všechny dobře, stejně jako já, na pláži, relax o půlnoci. A zápasu řeknu jedině, se velmi těším na toho Icka a není co k tomu moc dodat, nemám jakoby upřímně nějak na hladu mluvit, nebudu rozebírat to. Ten plný přípravě, makám a těším se na ty vole, to. Ještě, mám celku. Dobře. Je mi dobře slyšet? Trošku hůř. Já říkám, že jinak jsem slova... plný proudu. No. Ne, v pořádku, já myslím, že spojení je relativně dobré. Řekni nám jenom, jak probíhá příprava, jak často trénuješ a jak si pochvaluješ zatím život v Thajsku. Ty už tam jsi poměrně dlouho. Kdy se na tebe můžeme těšit zpátky, kdy se vrátíš k nám do Česka? Mě Praha už chybí a už to bude za chvíli, ještě nějak 15 dní tady budu do tréninku, co mám, co jsem si slíbil a přijedu do Prahy v první formě a budu moc trénovat s tím trénerem Martin Pomlickým. To jsem rád, že za tebou nebudu muset do Thajska, ty vole. Jsem rád, že za tebou nebudu muset do Thajska. Však tím ty jsi jenom v Brně a ty svý vesnici. A brácho, ty jsi jen do Brna a do ty svý vesnici, ty nikam nám nejezdí, takže spíšlám. A už mi nech mluvit. Takže normálně se těším na to, protože to bude jediný česko na slovenský thajský box bez rukavic. Myslím si, že to je neskutečná věc a jsem na to velmi hrdý a těším se na ten zápas.
Výborně, těšíme se na to taky. Elboji, my ti děkujeme, přejeme hodně síly a hlavně zdraví do závěru přípravy a těšíme se na tebe zpátky v České republice. Děkujeme Elbojovi. Díky moc všem a těším se na vás, díky moc. Díky Elboji. No a my se samozřejmě musíme přesunout i na dvojici, které jsme ještě nedali slovo, a to je Datel a Kotlár Security. Asi možná na úvod se sluší pogratulovat, protože vy jste to teď oznámili, Máro, budeš tatínkem, čekáte miminko, takže gratulujeme. Děkujem. Za Clash of the Stars, tobě i Báře. A pojďme se teda věnovat zápasu. Tak pánové, kde se to vůbec vzalo, kde se vůbec zrodilo to, že vy dva mezi sebou máte spor, protože lidi to psali i dost často pod veškeré příspěvky u nás na Instagramu i pod videa na YouTube, že proti sobě jdete, ale spolupracovali jste spolu na jedné písničce. A hele, na dalších věcech, takže proč spolu vlastně máte ten spor a proč spolu budete mít zápas? Hele, je to tak, spolupracovali jsme spolu, protože vlastně Jardu zastupoval můj kamarád Vojta Hlaváček, kterýho můžete znát, a chtěl mu prostě pomoct, viděl v něm potenciál a měl s ním prostě nějaký plány. Celý to vlastně ztroskotalo na tom, asi jako ve zkratce, abych tady nemluvil 10 minut, tak to ztroskotalo na tom, že Jarda si jsem myslí, back, že sorry, jsem back. Zklédnutí na YouTube je výdělek prostě jako jedna koruna, takže podle jeho výpočtu klip, co viděl 3 miliony, viděl... No, 3 miliony ne, ale 1 korunu určitě ne. Tak si myslí, že vydělal 3 mega, takže tím pádem si myslí... 3 mega, co lžeš? Tak tím si myslí, že jo, vlastně, že jsme ho podělali, respektive Vojta. A vy mi ty peníze držíte, a proč to děláte? A další věc vlastně, že to, že to je vlastně pomoct, píčovina. Jste mě okradli? Jste frajeri? Kdyby za to bylo tolik prachu, tak já... Jsi vás ocenil, nebych se nasral, ty vole, já na vás seru. Tak domluv ty, pak budu mluvit já. Mluv, ale nelži. No, jenom jsem chtěl říct, že Jarda si myslí takovýhle nesmyslný. Já si, ale když mi chtěl pomoct. Můžu domluvit nebo ne? Tak mluv, ale nemluv blbosti, ty vole. No, tak kdyby to takhle bylo, tak by asi svět byl docela růžový. No ty o tom víš, ty tam u toho nebyl, hele. A já bych třeba nebyl tak fíjný, kdyby za jeden to nebyl. Jedna koruna. Kámo, tohle mají řešit právníkama, ne tady těma pičovinama. Dobrý, jo, proč se do toho seru? No, protože si měl spor s Vojtou, začal si to hrotit na netu a začal si do toho tahat mě, že jsem i já sráč a že jsem tě podělal, já když jsem ti nic neudělal. Víš, že jsi mě podělal. Tam jsem ti já pomáhal, sdílel jsem ti to, šel jsem ti do klipu a nic jsem za to nechtěl, kamarád, protože ano, jsem ti chtěl pomoct, kurva. A začal si disovat i mě. Jsi mi chtěl pomoct s čím? Či vole. S čím? Já nepotřebuji tvoji pomoc. S tím, abys prorazil tehdy, vole, když ještě si začínal, vole. S tvojí pomoc, jo. Bizar, jo, ty vole, jsi normální. Pamatuješ se, když jsi přišel kamo do kleše, kolik tě znalo lidí, ty? A nejsem rybizár, ty vole. Prober se, ty vole. Cože? Jardo, vidíš si do huby? Já si tam vidím, ale ty asi ne, kamaráde. Jestli si vidíš do huby, tak bys si tam měl strčit nějaký tlustý péro a držet hubu. Ale ty jsi na kluky, nebo co? Prosím? Ty budeš táta a podívej se, jak mluvíš, jak se to chováš. No, na kluky nejsem, ale to bych tam to péro vrazil, abys držel píču. Takže jsi na kluky, ty vole, když chceš kluka, ty vole, tak si ho najdi, když budeš táta a děláš ostudu sám sobě i svému dítěti, prosím, ty vole. Prosím tě, tak s tím, že já budu táta a dělám ostudu, drž pěkně píču, protože ty máš x dětí, ani nevíš, kolik jim je let do píči, řekl to v rozhovoru. Života, a ještě tyhle, se s tomu smál, to je pravda, to je pravda. Tady někomu vtipný, ty vole, že Jarda má děti a ani neví, kolik jim je let, ty vole. Já vím, že budu táta, právě, já vím, že budu táta, nedokážu si představit, že bych nevěděl, kolik je mým dětem let a nevídal se s nima. Hele, a měl takový přístup, takže o tom, že já budu pošpiní, táta, ty vole, nestraš se mě po špině, proč to děláš, Ašku? Protože jsi udělal, který, vole, podělává lidi. Jak podělává lidi? Ty jsi šel do mého videoklipu, tam si mě, já tam, hele, já jsem ani nevěděl, že tam budeš. Já jsem tě tam nechtěl. Já jsem ti tam nechal, on to udělal, za mě záleží. A proč jsi mi teda poděkoval, ty pičo? Jak ty pičo? Proč jsi mi děkoval ten den, že jsem tam přijel, že jsem ti pomohl? Co si mám říct, co tam se vypadní? A psal jsi mi zprávy, vole, jak jsem v pohodě a já takový pičo. To je hotov soud, tohleto. Který proti tobě nic neměl, rozumíš? Tak se podle toho chovej a nevyskakuj na mě. Hele, dodám tady jenom jednu věc, jo. A nemluv z hlouposti, ty furt máš keci o tom, vole, jak jsi furt máš keci, ty vole. A nikdy jsem nebyl. Mluv. Hele, ty mluvíš o tom, jak seš frér, jak seš real, vole, jak seš prostě správnej. Já nejsem. Hele, jenom tady zmíním jednu věc. Já jsem ten nejhorší člověk, co každýho seru, hele, každému vadím, ty jo. Furt někdo máte proti mě nějaký problémy. Já nevím, o co vám jde. Já si žiju vlastně život.
dělám si to, co mě baví, tak se mě nevšimejte, jestli se vám nelíbí. Kdyby to takhle bylo, tak tady, vole, na tebe není nasranej tak, x lidí, vole. Co jsi říkal? Že i kdyby jsi říkal pravdu, že jsi takhle dobrý člověk, tak by tě nehrotilo tolik lidí, vole. Víš, kolik mě napsalo lidí od té doby, co se nebavíme, vole, že jsi podělal, že ti pomáhali, že tě vozili na koncerty a ty se pak ještě zjebal za to, že vole, nemohli jeden den, že tě vozili zadarmo. Už vím, oni říkali. X práv, že ti někdo půjčil prachy a zase ses na něj vysral takový. To tady já to klidně zveřejním na mém Instagramu. Yes, klasika reklama na Instagram. Hele, no já proti tobě něco mám, protože se mi fakt nelíbí to, jak se chováš. Hele, můžeš mi vysvětlit, co ty jsi za pozera, že dva dny zpátky pozer? Napíšeš takovouhle slohovku o tom, jaká já jsem píča, že jsem kokot. Víš, co jsi napsal do toho příspěvku před dvouma dněma? Ano, vím. Že by si šel, ne, teda ne. Víš, co jsi ty řekl do toho videa? Napsal jsi to do komentáře. Celým českým národem? Že mi strčíš peru do huby, seš na hlavu? Napsal jsi to. Kdyby jsi mi řekl, tak si nakouřím, ty vole. Dělej, ať mu to řekne, ať mu to řekne. Do očí bys mi to řekl. Na telefony každý frajer, ty vole. Napsal na telefonu každý hrdina, ty vole. Hele, napsal jsi to po ten příspěvek do komentářů. Napsal jsi tam, že by si nebudu nikdy držet hubu, za mě sedět. Že by si, že tě tak seru, že by si šel za mě to sedět. Tady kecáš. A dneska přijdu sem na kleš, stojím dole a ty s úsměvem za mnou. Ano, ahoj, ty protože jo, mám aspoň nějakou já, úctu. Ty jsi za pozera. Já mám úctu k člověku, já jdu s tebou do zápasu. Poza, vole, že někomu říká, já nemusím nic říkat. Za něj půjdeš vůbec. Sedět a pak se mi tady usměváš do obličeje. Co mleš? Co mleš? Já to mám vyscreenshotovaný, já to dám není na Instagram, napsáno, dneska Marku, všechno, ale. Dám na můj Instagram, hej. Dám tam screenshot, co jsem napsal a máme, sorry. Není to pravda, já jsem nic takového neřekl. Máme i natočený, máme natočený, jak se dneska tady choval, jak jsi za mnou přišel, no, jak co, se přetvařuješ. Dám to já na můj... jsem slušný člověk, já nejsem. A já to dám na můj Instagram. Ten, co mě za něho máš. Člověk říká, že někoho zmlátí a bude za to sedět. No to meleš, já jsem nic takového neřekl. Ty vole, je to v komentářích dva dny já zpátky. Já jsem řekl, poslouchej, necháš mi domů. Ta Hanka, co se děje? Jednu věc jsem tam napsal, že kdyby ty si mi to řekl do očí a stál bys naproti mě a řekl bys mi, že ty by si přijel do kaplice a udělal bys mi to, co jsi řekl, co dělají homosexuálové, tak víš, co bych ti udělal? Anonymous zzadu. Možná bych si tě i odseděl, tomu věř, ale já to dělat nebudu, protože já jsem normální člověk. Chápeš? Hele, takže asi tak. Dneska dám na můj Instagram to, co jsi včera napsal je to a pak, tam. Jak se schoval dneska vidí, tady. Nelží. Je to prostě poza. Hele, Erdo. No? Myslím si, že si to vyříkáme v kleci, protože tohle to nemá smysl a já zvrátím. Hele, Marku, uděláme dobrý zápas. Hele, Vojta má záběry, který mají třeba 5 hodin, 10. Marku. Tam je takových věcí, vole, kde je vidět, poslouchej, jak já jsi smrt. Kašli na to. Všechno to zveřejním u mě na Instagramu, hele, tak se na to lidi sami podívejte. Chceš, to je, kámo, ale Datle, ty seš taky konina, kámo. V tomhle mě úplně vysíráte, všichni, co to dělají. Já to dám na Instagram, vole, kámo, vytáhnu tebe všechny mrtky, vole, jsem totiž úplně píča, vole. Kámo, tak mě serou. Respekt MMA. Drž píču, Texo, si už je sereš. Asi tě vyzvu do Clash of the Stars za tyhle skurvený debilní keci. To, který si vždycky vytahuješ z prdele, ty debile. Tomu, že já tam půjdu a budu tady dělat šaškárny. Já jsem normální já mám, člověk. Já mám taky, si s tebou stejnou. Na Instagram. Respekt, pak se uvidíme v kleci, všechno si tam vyřešíme. Ale... Nebo třeba kolem toho divadlo. Jo, takže asi tak, Marku, to je všechno. Ale dobrý. Užij si to pošpiňování. Ale Jardo, ty se chováš jinak na sociálních sítích, říkáš jiný věci. Proč a teď asi jsi si uvědomil, jako, že si chceš získat lidi, tak se úplně najednou jako otočil o 100%. Zajímavý. Hele, chtěl bych jenom říct, že my, víš, jak jsi říkal, že Vojta tě podělal, posloucháš? Ano, Vojta mě okradla, ano. Chci jenom říct, že jak jsi říkal, že tě Vojta podělal, okradl. Že tě vzal nějaký věci, vole, a takhle. O 400 tisíc minimálně. Tak bych chtěl jenom dorovnat jednu věc, kterou jste si s Vojtou nevyřešili. Nebo nechtěl udělat smlouvu. Nechtěl smlouvu o tom, že mě zastupuje. Mluvit, a o tom, co udělal na moje jméno. Udělal na moje jméno normální kanál internetovej. Prodával si se mnou merch. Jak jsi to mohl dovolit? Všechny čísla, no? Kolik to stálo. Ty peníze? Kde jsou ty peníze? Tam je plno čísel, tam jsou 3 miliony zhlédnutí, Spotify to samé. 3 zhlédnutí, jsou 3 a merch miliony. Si prodal, jo. Se mnou, s mojím jménem. Jardo. Na mojím jméně jsi si vydělával, Vojto, že se nestydíš. Všechny na Cigánovi. Čech na Cigánovi vydělává. Kde to žijeme?
Dobře, panové, já vám do toho skočím, protože jenom ta sebatá je velmi dlouhá. Nechte si to, prosím, už. Kámo, co se tam furt děje, já to slyším, jak jenom zvou. Já tady chci vyrátit, podle jakých pravidel půjde zápas. Kluci si to budou vyříkávat podle pravidel MMA bez rukavic, kleci, opět kleci. Novinka na českém trhu. Kleci. Marku, jak vidím, že ty si nedáš rozmluvit. Poslední věc, máme tady už ještě i další hosty. Jak jsem říkal, Vojta, ty jsi říkal, že ti dluží nějaký věci, tak abych to tady trošku, to tady trošku srovnat za Vojtu, protože... Jak to můžeš za něho srovnávat? Mega, prostě hambáček, dámo. Za něho srovnávat věci. Ty jsi u něj jednu noc spal, něco jsi tam nechal na bez oleje, airfryer, easy. Sedni si na to. Sedni si na to. Je to, bylo to vedle tvý postele, takže... To, sedni si na tohle. Aby ti to nechybělo doma. To, sedni si na to. A nebo to dej tam svoji ženě, jestli máš ženu. Když ale nemusíš tady Jardo hrát, že to není tvoje, kámo. Dobře, posuneme se dál k dalšímu bodníku. Ty jsi měl představenou otázku. Sedni si na něj, určitě. Ale přebarví ho na černo. Ty mi vyhulpe. Wow. Posuneme se k dalším. Pohulit. Kluci, už toho bylo opravdu dost, budete mít i Before the Clash, který bude sledovat. To bude mega dobrý. A tam bude prostoru si toho říct navzájem až moc. Tak, pojďme se taky věnovat našim dalším bojovníkům, které tu máme. Míšo, tebe jsem se chtěl zeptat. Je to dost pikantní záležitost, protože na minulém turnaji Hanka měla zápas s tvojí svěřenkyní, Satnady. Jak bys si zhodnotila Hanky výkon, co na to říkáš? No, tak my jsme si před tím zápasem říkali, jestli je Hanka opravdu kruto Hanka, protože samozřejmě z toho jednoho zápasu, který trval fakt asi 10 vteřin, z toho jejího prvního, tak z toho se nedalo usoudit vůbec nic. No, ale jak pak naběhla prostě na Satnady, no tak jsme zjistili, že fakt jako je docela krutá, že to je kruto Hanka. Já jsem za ní vadím, kámo, přímým přenosu, a že je prostě dobrá, no. To je asi celý. Bylo to tuším i vlastně první KO mezi ženami v Clash of the Stars, Tomáši. KO asi ano, měli jsme tam technické KO. Mně sere, že tam není ta Dominika Láčia. Walk away KO. Takže to byla velká paráda. Já jsem dostal ještě informaci, že máme ještě jednoho hosta. Už tady na pódiu byl to Patrik Žralok, který má ještě něco na srdci. A ne, už ne. Chce něco sdělit. Ne. Tamhle už jde. Rovnou může jít do píče, ale... že vím, co chce udělat ten dement. Nevím teď, co... A koho si dělal chlapa nám před hotelem, co? Na koho si dělal chlapa? Levo! Levo! Opičo, levo! Na koho si dělal chlapa? Levo! Levo! Kámo, co se to děje? A zase ho mají tři! Já chci jenom říct, že to je největší konina tady, protože když jsem ho dneska potkal... Ráno si dělal chlapa, když jsi věděl, že nemůžu nic udělat na veřejnosti, před kamerama, tam si na mě cukal, tam si dělal frajera, tak tady máš, tak se ukáž. Ty debile, vole, už drž hubu, vole, nikoho nezajímáš. Když jsem ho potkal dneska na hotelu, tak neřekl ani píču, vole. Říkal jsem, pojď, můžeme si to vyřešit někde vedle. Ne, vole, necháme to na Clash 8, píčo, ty kreténe debilní vyjebanej, vole. Zas bude držet hubu, vole, až půjdeme ven. Lukáši, sedni si zpátky, posuneme se k posledním stand-downům. Icko tady bohužel soupeře nemá. Přesto si dáme aspoň fotku, ano. Ano, přátelé, jak už řekl Tomáš a jako první... Žraloku, vyřídíte si to po stand-downech. Borci, dáte si to až po stand-downech, jo? Já to miluju. Žraloku, po stand-downech. To má prostě furt větší a větší bizár. Ty ses posral jak malá holka, ty debile, vole. Drž hovu, už vypadni, Žraloku. Jak už zmínil Tomáš, Icko tu nemá soupeře fyzicky, tak si dáme aspoň fotku, Icko s Tomášem. Přátelé, Icko! Ten vypadá jako, že už někoho někdy trefil, no. Icko proti Elbojovi, pikantní zápas v thaiboxu bez rukavic neboli bare-knuckle ve váze 80 kg, na to se moc těšíme, velmi zajímavý zápas. No a jako další zápas, ke kterému si dáme stare-down, bude mezi Datlem a Kotlárem Security. Já vím, co to je, Matis, já to znám tady ty kauzičky. Jsem na dou boj od boj, že jo, to je jasný. Hele.
Hanka a Luk tu má. Hej, no mému natáhni, no mému natáhni. Marek Datel Valášek versus Kotlár Security. Já prostě nevím už ani, co nám říkat. Který uvidíte na šestém turnaji Clash of the Stars. Kámo, já prostě... Předposlední dvojice, která si dá stare down na dnešní tiskovce, bude Hanka Gelnárová a Míša Miss Problém Dostálová. Bože můj, prostě co se to tam děje, kámo? To už fakt přesahuje. Tady ty... Já nechápu prostě, ale nechápu. Prostě to nechápu. Hezu, to je fajn. Nabitý holčičí zápas podle pravidel Underground, to je mezi Hankou Gelnárovou a Míšou Miss Problém Dostálovou. A aktéři hlavního zápasu šestého turnaje Clash of the Stars, to je Filip Grznár a Luk tu má! Myslíš, že by si robil Hanku? What? Kámo, ani jednu. Jakože, neříkám, že jsou... Ježišmarja, kámo, to je hrozný výškový rozdíl. To dám na Luk tu mu. Ta výška je úplně... Nejen šílená. Souboj o pás do 93 kg. Ale kámo, Grznár má muleta, ne, sorry, omlouvám se. Zápas mezi Filipem Grznárem a Luktumou. Přátelé, a to jsou všechny zápasy, které uvidíte na konci října na šestém turnaji. Tomáši, bylo to náročné, když se podíváme od sebe. Vždycky, myslím si, skvělá poznámka. My už jsme tady opět jako na pláži, Kubo, ten náš plážový outfit dneska celkem sedl. Patrik nám to tady vysypal krásným pískem. No v říjnu, co jste čekali? Každopádně, skvělá ještě posláka, se musí udělat biforka, tak? Na gala večer, Clash of the Stars, to je jasný, vole. One Night in Bangkok, už 28. října v hale O2 Univerzum. Ještě stále pár desítek, možná pár nižších stovek lístků najdete na Ticketmasteru a Ticketportálu, takže si ukořiste ještě ten svůj. Dneska, přepokládám, do půlnoci budou všechny pryč, takže neváhejte, kupte si lístek a vidíme se tam.